Takže zdar se lidi vás u dalšího videa. Moje mamka zrovna spí se sestrou. A já jsem mi tady udělal takový malý překvapení. Je to prank. Vzal jsem vodu, teda sklínku, a do té sklínky jsem nalil vodu a do toho jsem přidal sůl. No, vysypal jsem tam asi půl sluníčky. No, pak jsem to zamíchal a jak můžete vidět, vypadá to úplně normálně. Jak kdyby se to nestalo nic. Jak kdyby tam byla normální voda. Akorát na dně. Takže trošku vypadá pěkně. Ale jak se toho napije, to bude slaný. Však se podívejte. Fuj, je to hrozně slaný. Je to hrozně slaný. Pití má tady, když tak. Já jsem si teď hovoril čajem a zjistil jsem, že nemám cukr. No, tak jsem tady ale nějaký vyškrabal. Tady z toho. No, tak já se vám potom ozvu. Až tady bude mamka.